Toto je brána vzestupu. Archanděl Metatron říká: otevři prostě tvoji srdeční čakru a pozdrav krystalové anděly, kteří vstoupí touto bránou vzestupu na tvoji úroveň, do tvé dimenze a pocítíš, jak se vytvoří kontakt. Energie této brány vzestupu se s tebou sloučí a otevře tě, aby ses mohl stát nádobou pro nejvyšší energii. Sloučíš se s jasně krystalovou energií této brány a staneš se sám bránou, kanálem pro energii vzestupu, pro akt splynutí s jednotou za všechno, s univerzálním vědomím, tvou božskou monádou. Jsi potom sám touto mocnou bránou energie, touto bránou světla. Tato brána je ohromná a slouží zvyšování vibrací pro celou zemi. Spojí tě přímo s vědomím Lady Gai. Zvýší v tobě takt vývoje, evoluce. Zapálí v tobě další oktávu evoluce. Evoluční spirála zvýší její frekvenci vibrace v tobě. To je to, co já, Metatron El Shaddai, v tobě aktivuji, když se přes tuto bránu vzestupu se mnou spojíš. Přijmí paprsek z mé nejvyšší božské jednoty. Vložím dovnitř. Je to mocný dárek, aby se brána vzestupu v tobě probudila, abys byl sám kanál a sluha vzestupu pro celou zemi. Toto je ta nejjasnější krystalová, vzácná energie této brány vzestupu.